Jak jste si někteří z vás nejspíše všimli, tak proběhl velice očekávaný zápas Jake'a, Pola a Mikea. A našeho času, to vám pocit, začínalo někdy ve 4 nebo v 5 ráno. Já jsem si první říkal, že se na to podívám live a pak jsem si nakonec řekl, ne, podívám se prostě ráno ze záznamu, nebudu si kvůli tomu kazit spánek. A bylo to moje nejlepší rozhodnutí na světě. Protože <laughs> ten zápas byla nuda. Hele, já už jsem si jako od začátku myslel, nebo ne od začátku. Prvně, když to oznámili, tak jsem byl jako hodně nakloněný k tomu, že by Mike Tyson mohl vyhrát, ale potom jsem jako víc přilnul k tomu názoru, že Jake Paul to nejspíš vyhraje, protože ten věk, ten skill prostě přebije, jo, když máš věk jako Mike Tyson, tak ta fyzička jde dolů a zároveň jako to, kolik seš schopnej sníst úderů, tak to prostě jde taky dolů a samozřejmě spoiler alert, Jake Paul ten zápas vyhrál, během toho si spoustu lidí stěžovalo na Netflix, protože ten Netflix se prej lagoval jako prase, prostě Nevím, proč se Netflix do tohle pustil a chtěli to udělat jako svůj takový live event a streamovat to, ale moc jim to nevyšlo, spoustu lidí s tím streamem měli problémy a ještě k tomu ten zápas jako nebyl nejzáživnější v tom, že první kolo bylo docela v pohodě, bylo ještě jako jakž takž napínavý, druhý kolo bylo trochu horší, ale furt jako docela zajímavý, zbytek už byl... Nic moc, všeobecně nechci říkat, že to vypadalo, že by se Tyson v tom zápase moc nesnažil, protože přece jenom je mu 58 let, mám pocit, takže úplně nemůžeš mít dvuchví jak velký očekávání, ale samozřejmě tady tenhle ten průběh komentoval i můj oblíbený John Mariánek, takže bych se v rychlosti chtěl podívat na ty stories, co z toho přidával, protože máte i k tomu i nějaký posty a je tam k tomu úplně nejlepší komentářová diskuze, takže no, <laughs> díváme se na to, bude, bude solidní bizárek, ty vole. Netflix ještě k tomu ukázal prdel Tyson. To je vlastně pravda. Tam byl závěr, kdy Mike Tysonovi prostě totálně lezla prdel a oni zapomněli asi přepnout kameru, takže teda tam v Netflixu prostě šlo vidět. To bylo, to bylo šílený. Každopádně, hele, co se tady v těch stories? Já jsem viděl možná snad všechny ty profily, on to tady docela zpomoval, takže to nějak projedem. Podívám se na ty oba dva profily a pak se podíváme na ty komentáře pod postem, protože ty jsou jako taky něco. Procházet Jake a Mike Tyson přesně po téhle runway 75 tisíc lidí v publiku. No, to je předtím, než to začínalo. Jako hele, fair game. Jake Paul z toho musel vycinkat raketu. Mike Tyson taky, akorát. Hele, jako já vím, že Jake, já vím, že Paulovi jde hlavně jako o tu publicitu z toho, o tu, o tu popularitu, kterou tím získáš, ale vím si, že Jake, mimo, teďka jako mimo tu, ten, tu finanční stránku, jasně, že po finanční stránce, tak vyhrál neskutečně. Po té stránce hlasu lidu, tak neměl jak vyhrát. V moment, co porazí Mike Tyson, což porazil, tak teďka je image taková, že OK, zbyl si, tak image prostě super, zbyl se tady prostě skoro 60 letýho dědu, gratulace, kdo bude další, kdo bude další opponent, Joe Biden, nebo jako, co, co se bude dít dál. Kdyby, kdyby ho Mike Tyson porazil, tak se nechal nakopat prdel 60 letým dědou, jo, tam prostě ze strany jako toho, co si lidi myslí, tak Jake na tom neměl jak vyhrát. A myslím, že jako od začátku tady s tímhle počítal a že hlavně mu šlo tu popularitu z toho tu neuvěřitelnou cinkačku, která z toho musela být. Stála ta cinkačka za to, asi jo, nejsem si jistý, kolik z toho vykešoval, ale určitě to jako nějaký vyšší miliony dolarů budou, to asi jako bez pochybu. A už jsem podle toho, kolik tam bylo lidí, jo, ty pay-per-views taky musí být šílený. Vezpěte, jak to, kolik lidí to se na Netflixu. Zadarmo, díky, jak jo, nikdy se neponaučíte. Hele, zase... Lidi, co říkali, i doteď, že Tyson vyhraje, chápu proč, ale u toho Jakea to tak je vždycky. On si vybere nějaký OG oponenta, který prostě už, už není ve svém primu, ani zdaleka, ale dřív byl jako hrozně dobrý, takže lidi vždycky říkají, jo, hele, ten, ten starý típek má šanci a Jake ho nakonec porazí, protože je prostě mladší, má ta ten drive, je na tom líp fyzicky a je ve svém primu. Jo, to tak jako u těch, u těch influencerských zápasů, kdy jsou, kdy je někdo mladší a jde proti staršímu oponentovi, výrazně staršímu, tak to tak prostě většinou dopadá, jo. Jako to, že vyhrál mě nějak nepřekopuje. No, tady je oznámená víra krásně. Nebereš měl z šanci vydělat cash, Čet, já jsem si na pola vsadil. Vsadil jsem si k tomu ještě na kupu dalších věcí, takže jsem jako z toho neměl, neměl profit bůh ví, okay? Ale nějaký profit tam byl. Nějaký profit tam byl. Měl vyhrát Mike Tyson a ne Paul. Stejně lepší je Tyson. Ale už je starší, budu moc rád, když si to přečteš a jestli bys ně pozdravil, jméno William. Praško tady nejde o emoce, vstávej. Typuju, že si dal 10 mega. Ráno možná líknu mou sásku, ale co je důležité, je užívat si. Zítra uvidíte něco crazy, možná. K tomuhle si pak přečteme komenty, k tomu se ještě vrátíme. Klasický... Um... R slovo komentář, ale snažím se být hodnej a odepisovat lidem, co dávají smysl. Uvědom se, doslova to bylo podplacený, Mike celou dobu uh, byl aktivnější a stejně prohraje. Mike celou dobu byl aktivnější v těch prvních kolech možná, ale potom jako, reálně lidi se ještě dělali prdel z toho, že ta facka, kterou Tyson dal uh, Jakeovi na té, na té konferenci před tím zápasem, tak byl nejlepší úder, který za celý ten zápas dal. <laughs> jako, Hele, ne neřekl bych, že celou tu dobu, tady jsem byl tady aktivnější. Ale hele, názory na to, že to bylo podplacený, jsou dost populární, nebudu tomu nějak oponovat, nevím. I kdyby bylo, nemyslím si, že se to nějak prokáže. Plus 7 milionů dneska, to je beautiful dobrou. Takže Marianek prozradil jeho profit z toho, solidní profit, solidní profit, téměř téměř identický profit k tomu, kolik jsem z toho vydělal já. Skoro úplně jako jedna ku jedné stejná částka, ale skoro, skoro. Prakticky to dopadlo úplně stejně. Vítej v Americe. A to je, myslím, všechno tady z tohohle profilu. Asi podívám, se dávala ještě něco na ten hlavní. Asi jo. A tam bude víceméně to stejný, hádám. Jo, tam byl úplně to stejný. Tak, teďka na ten, na ten můj oblíbený post. 58 letý týpek vydržel krásně 8 kol s 27 letým týpkem v jeho primu. Mike Tyson je absolutní legenda a my můžeme jen doufat, že takový goat, takovou goat ještě někdy objevíme. Což souhlasím, no, souhlasím. Když za 8 uh, kol a prohru dostane balík peněz, tak bych taky radši se jen bránil a prohrál. Nevím, jak to tam měli naceněný, jestli jako to bylo jiná kola, to si nejsem jistý, ale jo, určitě. Nechápu, moc ty ublížený sáskaře, co prosázeli x milionů. Mike legenda, ale 20 let nic nedělal, mu 58 a můžeme ho maximálně cenit, že v tomto věku vydržel všech 8 kol. Respekt pro oba barce z ringu. Uh, jop, jo, souhlasím. Ale jako, lidi se za tohle prosázali hodně peněz, to je velmi unlucky. Ukončení v druhém kole 5 mil, a v posledním 40 mil, tomu se mi moc nechce věřit, jaký je zdroj. Ne, tady, nebudu tady dávat tu, tu Tysonovu prdel, OK, to by se YouTubeu nelíbilo, to tady nebudu pouštět, ale je to vtipný, je to vtipný. Podplacený, jako vždy, smutný emoji. Pokud si chci říkat, čemp. Kouká se na ně miliony lidí, dostanou za neskutečný balík, tak se biju do vypuštění duše. To z těchto podobných fajtů vymizelo. Prostě domluvená nuda vyajpovaná do nebes. Respekt by měl ten, kdo by odkázal zápasu rozmačkaný na kaši, ale dal by do toho vše. To se nedělo. hele, u toho Tysona, říkám, tam prostě s určitým věkem tu fyzičku neobehčíš, jo. Otázka je, jestli fakt jako už jenom nemohl fyzicky, nebo jestli měli domluvený to, že jako zbytečně ho neseřeže, nebo že se navzájem neseřežou, nevím, nevím, to jsou spekulace, do kterých se tady nebudu pouštět, ale nic to nemění na tom, že ten zápas prostě nebyl bůh ví jak záživné nasledování. Tak, tady ještě tady tenhle ten velmi zajímavý post, kde Marianek tam zároveň dropl, že zítra by mělo vycházet nějaký video, což pro lidi na YouTube bude dneska, takže na to se samozřejmě taky podívám. Typické jako komentáře, ona měla plastiku. Proč nadáváš na OF a přitom tam je ta tvoje Esmeralda, te... tam ta tvoje Esmeralda též dává fotky. Esmeralda, ty vole. Se nepamatuju, kdy Marianek v nějakém videu nadával na No, to jsou tady tyhle ty dva nový příspěvky, ještě vyšlo nový stories, uh, tam je přesně nic, takže, <laughs> takže tak. Uh, Čili je tam k tomu ještě něco, co jsem mysnul, já myslím, že to bylo asi všechno, všechno zásadní z toho zápasu. Majka Tajc na prdel jsme probrali, <laughs> zápas taky. Takže tak, ale toho asi všechno tady k tomhle zápase, samozřejmě můžete mi dát vědět dolů, co si o něm myslíte vy, třeba máte nějaký jiný názor a um, jo, dávejte odběr. Ať se na tomhle kanále někdy dostanu na půl milionu odběratelů. Děkuji.